mě pojďte dozadu, jo? Právě, že dozadu, aby na té kameře nezašlo vidět ještě, víš? Tam byli třeba vy. Počkej, budeš tady nebo do špice? Kameru něco točím teďka, tak ať tam jdete vidět aspoň. Když budu ve špici, tak tam to moc neuvidíte. Já myslel, že říkáš, že chceš do špice jít. Ne, tam já právě tady vzadu radši. Tak běž do špice. Počkej, ty jsi pravák, levák? No, já jsem tam spíš obrácený. Tak se přehoď. Protože já jsem spíš napravo. Jsi levák, jako originál? Ne, já jsem pravá. Naskoč a pojď. Pojďte do toho. A to tam, přivaž to tam nějak, ať se nám to nemotá moc. Tak budu dělat háček. Budeš se muset nějak podle toho Tak kam? Vyberme si směr, kam jedem teda. sám. Tak směr hrát. Počkej. Mára nestíhá, počkej. Aby jsme se stočili. No tak stočit to můžeme, jo, ale... Ten jde na to předu. No a tam ten jede na té... Do protivky řídit, no, protože vy jste dva, já jsem sám. Řídit, no to... Tak mám ho nasrat a mám jít na tu stranu. A nebo musíš přitahovat. Počkej, ty zase nevidíš přes kameru. Nebo musíš přitahovat, víš? No zkus. Vybouřit si zapádlovat. Tak si pádluj. Ty to musíš trochu přitahovat. No, pár, Tak, ten předek musíš kapánek přitahovat, jinak se budeme točit furt. Ty to vlastně musíš nějak řídit, ten předek bych řekl. To musíš nějak řídit. Když se zadek. Ale když jsme... A ta vždycky jenom jede. pádlu, já budu řídit. No a když nebudeš přitahovat, tak se s tím budeme točit. No, já to budu řídit. Jo? Tak ty se chceš ulíbat, jo? Jak na kánoji. Ty se chceš ulíbat z toho padlování, jo? Ne. Počkej, ať nejde moc daleko. Ty nemám moc daleko, pak zpátky. Žádný brutální pádlo. Tak výletnický. Kde u toho stromu, tak stejně nahodil motor. Ale máme přilby, to by nás znali možná. Ano, to říká si nemohl, to je pravda. Říká na pádlování, máš čilbu. Jo. Tak jo. Ale vy byste museli mít taky asi, ne? Takže jsme daleko. Máme nějaký okruh, nějakou otočku. Takže já jako jo. Ty brďo, proč ne na druhou stranu zrovna? Pomalu ne? Nějakou dobu na tom si stát. My jsme mohli tam kolem nich propádlovat, co tam probírají. Vidím na ně. To je dovolenka tak.